Ahoj, vítám tě u mé podzimní večerní rutiny. Je neděle, takže si užívám volno, jak jen to jde. Zvenku jsem přišla trošku vymrzlá, takže teplé ponožky to jistí. Neděle je pro mě ale zároveň i dnem, kdy uklízím a chystám se vše na následující týden. Co víc se může hodit k podzimu než horká polévka? Vzhledem k tomu, že jsem měla doma nějaké sušené houby, udělala jsem houbovou. Taky mám doma maroda, takže jsem mu rovnou jeden talíř odnesla. No a k vaření jsem si musela pustit pokračování Harryho Pottera. Když mám čas, tak si ráda na další týden něco upeču. Dnes vám ukážu recept na bezlepkové čokoládové brownies. Do misky si dáme 2,5 lžíce mandlového másla. Ve vodní lázni si roztopíme 60 gramů vysokoprocentní čokolády. Potom přidáme 2,5 lžíce sladidla. Já použila erytritol. Když už je čokoláda takhle krásně tekutá, přidáme ji ke zbytku ingrediencí. Když máme promícháno, přidáme 2,5 lžíce mandlové mouky a půl lžičky kyprícího prášku. A nakonec ještě 2 vejce. Těsto by mělo mít takovouhle konzistenci. Vložíme si jej do pečící formy. A nahoru můžeme ještě dát kousky čokolády. Já přidávám ještě špetku soli. Zvýrazní to chuť čokolády. A dáme pec do trouby. A teď přijde na řadu moje večeře a bude to co jiného než špagety. Už jsem vám říkala, že je miluju. Vezmeme si stroužek česneku a nakrajíme ho najemno. Tento recept je u nás doma poměrně známý a je to taková naše rychlovka. Když máme česnek nasekaný, tak si nakrájíme na kostičky vysokoprocentní šunku. Poté si obojí dáme na pánev se lžící olivového oleje. Teď přicházejí na řadu moje oblíbená rajčata, která si omyjeme a nakrájíme. A přidáme na pánev k šunce a česneku. Nejlepší potom je přidat čerstvé bylinky. Nejraději tam dávám čerstvou bazalku, ale to jsem zrovna doma neměla, takže jsem přidala petržel. Teď jsem přidala ještě kapku vína, ale není to nutný. A podléme trochu vody, aby se rajčata hezky mohla dusit. No a konečně se mi upeklo to brownies, vypadá skvěle. Mezitím se nám krásně udělala omáčka, takže přilijeme trošku smetany. Ochutnávka horkýho brownies. No a špagety dáváme na talíř. A parmezán nesmí chybět. No a taky nesmím zapomenout nakrmit tohohle člena rodiny. A konečně jdu jíst já. Tak dobrou chuť.
No a vzhledem k tomu, že byl Halloween, tak jsem musela zapnout naši strašidelnou dýni a jdu si dělat čaj. Klasicky jsem se rozbrečela u Harryho, že jo, citlivka. No a tady už se jdu jenom odlíčit. Teď do pyžama a jít si číst. Tímto se s váma loučím u dnešního videa. Mějte se krásně.